fine. That's okay. Things are gonna be okay. Štěpuju jednou toho týpka po hlavě, ne? A ne, počkejte, jak bude to asi. Ale ten plán by taky mohl určitě fungovat. No, výborně. A to jako... Tak jsem mu odevřel dveře, no. To mu tady mám jako říct a on mě samým štěstím uhná, nebo... Tak fungovalo to, no. Čekal jsem to teda trošku akčnější. A... Ty seš idiot, co? Takže my jsme ho... Bude to ty tudy? Ne. Tak čemu to tady je? Příště víc viditelně, prosím. Ale já nevím, co to je, jak k tomu říkat, ono je to docela kurevsky smutný. Teda kromě toho, že celá tahle hra byla jenom o tom, že ten Vocas má výčitky svědomí a má z toho halucinace, tak... Teď jako co? Teď jsme jí dali... Světýlko na hrob, dobře. To jí určitě vynahradí úplně všechno, co jsi udělal, týpku. Hele, třeba by si mohl vychcet po 4, ne? Dík za info. Co myslíš, že se napiješ třeba, víš, jako... Otevřený trezor, berem. Co to je? Salt shaker? Ne. Jo, jakože jsme jim dali do kafe sůl, jo. Tak to, ty vole. To je, vole, jako úroveň školky, vole, taková pomsta, vole, těžká.
Tu určitě nerozchoděj. Nějaká nervózní Jenny. No, ještě se mrknem tam, tady. Nic. No, jako. What's this? Absolutně nevím, proč to dělám, ale no jo, dobře. Jo, ne. Jako, dalo by se to považovat za jumpscare, ale... ne, to je jumpscare, ale byl to nečekaný docela. No, že bych se lekl, ale co mě to překvapilo. Že teď jako jsme viděli, jaký, pro jaký zmrdy pracujeme, ne teda jako, že by jsme to nevěděli už předtím, jo, no. Jdi do prdele. Je to bude to stejný? Nope. Já měl svůj kancelář. Tak to nevím, jestli se mě bude chtít končit, když už mám svůj kancel. To už je jako kurevská čest. Chce mi zase pár věcí asi uniká. Tak jdem zase hledat, no. Jako v cásci. Aha, odevřenej druhý trezor. Tak jo. A co s tím hrnkem mám teda dělat? On to i ty sekretářce má ti dva hlavu, ne? A, vodička, to je manč. S ní. Nostring Mort, jak v Harry Potterovi, ty vole. Jen se přechlastej. Pořádí Zimka? Kdyby se třeba mohl napít, co mi hledal, ale... Jelikož ty se ani nevychtíješ na veřejných záchodech, tak to pochybuju, že bys šel do takové věci.
A teďka určitě bude. Bude nějaký telefonát v té druhé místnosti. Že? Je? Jasný. Ježiš, jenom odláka tu dělinu. Jo, funny guy. Ještě se mrknem na toho třetího funny guy. Bude vést takto stejný. Jít do trezoru. Vzít tam nějakou věc, se kterou odlákáme. Mhm. Další věc pamatovat si, kde byly trezory. Outrack. Dobrý, se musím podívat, co to je. Absolutně nevím, co to je. Není poznat ani, co to je. Čerak. Aha. Bulvární plátek nebo prachovka. Já myslím, že to bude asi ta prachovka v tomhle případě. Tak co s prachovkou? Odpad hajzu. Jemi. To je on, čo. To je ten skills escapist dvojky. Hajdě, ne. Běž kontrolovat hajzu. To nefungovalo, takhle chce. No jo, tu má taky telefon, takže... Počkej, počkej, hej. Tak jako co? Teď má... Ach jo. Dobře, museli jste posrat úplnou rutinu, aby ty tři věci nebyly úplně stejný, ale... Did you talk to Janitor? Jo, ale on se mnou nemluví. Jako what the fuck. Tak je ono. Bylo jako, že jsem se s ním pokecal. Jo, další. Kdyby nebylo 11 večer, tak... Tady něco propleju hodně vlastně do kokotu. Hmm.
Co tam? Jo, pracuj tvrdě. Neboj. Žer zdravě? No, jako pracovali jsme pro dobrý svině, o tom žádná. Ale co to do prdele je? Ne, není to maminka, žena. Je to maminka. A tatínek. Doufám, že mi nejdou spát zase něco do trouby. Moment pravdy, syn. Jsou teda zvědavý. Tak třeba teda na druhou stranu. Hej. Já jdu radši tady. Tak nejdu. Neříkejte, že je to konec. To ne. Oni mi udělali party, tajná party, když jdu dát výpověď a jsem úplně mimo. Oni si mě dali i doméno. Je to vyšetřovatelka, nebo doktorka, nebo... Jakože... Pak ho vykopli a zase předělávali logo. Takže vlastně se to obratilo úplně všechno proti tobě, no. Počkej! To je další ten exekutor, že? Nebo exekutorka. A ty jenom říkáš, ať není taková svině jak ty. Jo. Tak to je teda dobrý konec, takže vlastně to, co jsme dělali lidem, tak se stalo nám, no. Počkej, hej. To je on, tak to je týpek, jo, nakonec, ty, a dobrý. Angličtina, jestli jsem tam. Nemám ani plyn, nemůžu se zabít. Ty vole.
Už se vychčíješ? A jo, on se chce zabít prostě. A za chodovým prkinkem to nejde. Aha. Od brkovnice je to v pohodě. Já si myslím, že ten týpek s tou prostřelenou hlavou na té chodbě. To už jsem o tom tak přemýšlel trošku díl. To budeme my? Jsme viděli svoji budoucnost. To je cute. Ještě napsat. Flaška je prázdná, no ještě musíš napsat tohle, no. Tento nonc, prostě. Ale nevím kde. Třeba tady. To bylo přesně to, co tam bylo napsané. Na začátku toho týpka. Hm? Oh fuck. Aha, a já hraju jako zase. Jasný, já hraju za toho druhýho exekutora. Který? Jesse McKenna, dobrá práce. Až na pár pasáží, které mě srali, protože jsem nevěděl, co dělat. Tak co jako? Obou dolů? Ne. Já posouvám titulky tím, že jedu doprava. This train 2 is coming. Takže dvojka bude, nebo je, ani nebude. Musím mrknout, jestli už není dvojka. Bych si zahrál, bo co ten krátký, i 3 hodinky mě to trvalo. A co ještě teda se stříhám ty záseky. A no jo, paní ta, paní babka je v nebíčku. Setkává se s manželem, takový krásný happy end. Hm? Tak hra se přesně jak 5minutový horor, tak hry si mají ve zvyku vypínat sami na konci. Ale to já si myslím, že dobrý. Tak asi čau, třeba u něčeho dalšího kvalitního.